Ale nejdřív tady mám jedno takové oznámení, pro, ně, pro spoustu lidí to bude hodně důležité oznámení, spoustě lidem to, já nevím, zrujnuje, zrujnuje jejich dosavadní představu nebo něco takového, každopádně, uh, než půjdeme hrát, tak já, já nevím, jak tohle s tou já jsem si to nějak nepřipravil, jako normálně, Kdybych Are to, sure kdybych to měl, that? kdybych to měl udělat jako, já nevím, ty vole, jako, řekněme, nejfake, tak bych si hezky jako vyprodal Are lucernu, sure hezky bych to načínčal, připravil to, nechal vám ty indicie a podobně, ale, no, uh, co prostě já jednoduše chci říct, je, že... Sure myslím si, že jsme, myslím si, že jsme jako nebyli úplně, nebyli úplně přesně představený, ok? Nebyly představený úplně tak, jak byste si zasloužili, abych se vám představil. Nebo jak už pravděpodobně víte, že bych tak se vám se stejně měl představit. A by měl jezevce v obrázku vyměnit vyměnit zelenochoda. Čili a... Uh, pod na internetu vystupuju jakožto Agrelus, ale jinak. Nejsem si jistý, jestli jsme byli správně představený, ale Moje jméno je Vojtěch Fischer. OK, to je moje pravý jméno. Žiju poblíž Liberce. Narodil jsem se v 96. Momentálně je mi 21. A už nějakou dobu nosím masku. Ne, že bych to měl jako nějaký výborný marketingový táh, nebo že bych se nějak tak úplně styděl za svůj ksicht. Spíš šlo o to, že jako mi nepřišlo, že bych někdy potřeboval svůj ksicht na ten typ contentu, který dělám. Protože vždycky jsem točil let's play, bez vlastně, bez webky, čili tam nebylo jako potřeba vůbec to řešit a říkal jsem si, hele, kdyby náhodou třeba jednoho dne bylo dost lidí, co mě budou sledovat, tak aspoň budu mít klid, ok, budu si moc normálně, budu moc normálně dál hrát hry, natáčet hry a podobně, že jo, a nebudou mě lidi otravovat, nebudou se dít nějaký incidenty, takovýhle, ale jako dřív, nebo takhle, věděl jsem, že dřív nebo později, jsem, jsem, nechal jsem prostě hromadu stop, který jsem jako brutálně debilně ani jako nějak moc extra ne, ne, nezakrýval, ne, ne čili jako dopracovat se k tomu, k mýmu jménu je jednoduchý, jakmile máte jméno, tak už se dostanete k fotkám, protože z LP konu unikly nějaký fotky, takže kdybych si to fakt chtěl pojistit, tak i na, na ten LP kon, OK, prostě pojedu s maskou a budu tam mas, jako s maskou permanentně. Ale jako hej, byla to akce, kterou zaplatili fanoušci, kterou jste zaplatili vy, jakožto diváci, tak mi přišlo fér tam přijít prostě s očí do očí, kompletní obličej a, a samozřejmě, samozřejmě... Já to vedel Samozřejmě jasný, že se to dostalo ven, okay. Nicméně, a já jsem nad tím uvažoval jako dlouhou dobu, jestli jako hej, odhalit se, neodhalit se samozřejmě, jestli jako prostě Vůbec streamovat s tou webkou, protože tahle ta sračka, kámo, tohle z toho jako, ne nebylo jednoduchý se na to zvyknout, ale teď už jako prostě to beru, jo, beru to prostě, vlastně, miluju tady z tu masku, líbí se mi to, je to prostě součást té imidže, takže, <sík> co chci říct je prostě, že za těch za poslední tři roky, řekněme, mě odhalilo dost lidí, no, ať už Pstruh, ať už Ikaro to repoustoval, mimochodem jenom repoustoval, ten čurák doslova vzal fotky, které ani nebyly jeho a dal na ně svůj vlastní watermark, čili TV Twix styl, ty vole. Uh, prof, jasně, toho jsem vzal na slipknoty, ještě jsem mu koupil lístek a on se mi odvděčil potom tím, že moji, že mojí fotku postu na svůj Instagram. To jako to jsem do dneška nepobral, ale omluvil jsem mi ve finále, takže jako, přijal jsem omluvu, jo, i když prostě nechápu, proč něco takového udělá nějaký člověk. Každopádně, co chci říct, je, že... A... No ale jo, já si chci dostat dneska jako nějak tak brzo ke gameplay, čili Čere, chci, chci to udělat rychle, okay? A bezbolestně. Aby to bylo oficiální, okay? Ačkoliv, hej, moje fotky si můžete najít, abyste měli aktuální, aktuální, okay? Jdeme na to, baby. Ale teďko jsem, teďko jsem vajco, okay? Musíte brát v potaz, že když jsem měl ještě vlasy, tak jsem byl mnohem krásnější. Monka shake, chlapci. Monka shake, pokud nechcete, aby teďko zmizely vaše představy o Ježíškovi tak si vypněte si stream na 30 sekund, ok? Je to tady, je to, je to tady. Kurva, já jsem to mohl tak, já jsem mohl ty vole ten moment víc vybudovat, aby tady bylo aspoň tak 10 tisíc lidí, aby tady <laughs> aspoň přišel nějaký ten cash, ale každopádně, čili, co chci říct, hej? A já tu masku budu normálně dál nosit, jenom chci, abyste věděli, že Tohle to jsem já. A teďko vypadám fakt kurevský dobře. Než jsem oholený, Tady jo. Každopádně tohle to jsem já. Vojel bych se, vojel bych se, ok. Solidní prcák, kamaráde. Solidní prcák. Takže... Jo. Jesse Pinkman v novém seriálu. Jak se jmenuje ten nový seriál, kde je Jesse Pinkman ty vole s takovýmhle účesem? Nebo s takovýmhle obličejem? Hmm. Každopádně. A... Uh, já... Jako řeknu vám něco k tomu ještě, jo. The Path se jmenuje ten seriál? Jo, OK. Čili... OK. Tohle to máme za sebou. Hot of Son. Nevím, jestli zítra na to budou nějaký reakční videa, nebo nějaký ty... Nějaký ty... Ta prdel pozná středověk jestli na to budou nějaký reakční videa, nebo jestli to někde bude po Facebooku, nebo jestli to budou řešit nějaký další streameři z české scény. Hej, v pohodě. Jako samozřejmě, je to pravděpodobně, jak říkám, je to událost pro spoustu lidí. Jo? Je to událost pro spoustu lidí. Každopádně, důležité věci pro vás, OK? Are you sure about that? Za prvý budu, za prvý budu to a let's play budu natáčet furt dál. Jo, Pravděpodobně bez webky, protože mi to tak sedne. Možná, jestli začnu natáčet let's play s prostě to, s webkou, tak to bude s maskou, protože na tu masku už jsem si zvyknul. Je to část prostě mojí image. Je to část mojí image, tady je ta maska a mám rád, ok, mám rád. A nechci, abyste tady museli čumět na můj ksicht každý večer, ok. Takže... Tohle bylo jednodušší, že jsem čekal, že to bude, upřímně. Teď jsem konečně tvář českého Twitche mimochodem čere. Takže... Tyko konečně, je to official. Tvář českého baby. Až budeš mít masku, tak řekni, zapnu zase obraz. Už mám masku zpátky, ej. už mám masku zpátky. Každopádně to, upřímně čekala jsem to horší, no ne, asi já taky. A takže důležitý věci, co chci říct, jo, prostě... Bylo to, jako bylo to... Mm, jako nevyhnutelný víceméně, jo, protože, jako já jsem si říkal, když už jako stejně, už tolik lidí hodilo moje fotky, tolik videí na to bylo, tolik lidí se na tom přiživilo, tak si říkám, hele mrdat je, ok, když má, když má být můj ksich, tak si to zasloužíte vidět vy a já si zasloužím tu šanci to udělat sám, čili. Bum hotovo. Vyřešil jsem to. Takže. Takže tak? Každopádně, nejdřív bych vám chtěl říct díky za vaši podporu, OK. Doufám, že se uh, budete dívat pořád. Okay. I, i, I když už víte, ale jak vypadám. Jako, já předpokládám, že jako moje. moje uh, jak to říct, moje přesvědčení je takový, že drtivá většina z vás tady je, jako většina, drtivá většina mých diváků jsou dost, mají to jako v hlavě srovnaný natolik, aby... za zasraný, skopčácký <laughs> je to do prdele feka Kurva a gráli. ty jsi ale samec, moje mladá z tebe zvlhla. Prostě chci říct, že moje přesvědčení je takový, že drtivá většina z vás to má v hlavě srovnaný a je, jako jsou tady kvůli komentáři, kvůli tomu, co se tady děje, kvůli téhle úchvatný komunitě, kvůli May Mays v chatu. A, ne kvůli tomu, aby tady každý, každou, každý jeden posraný stream čekali, jestli jako, a už se odhalí, a už se neodhalí. Tak s tím jdi někam. Tady žiju s tím, že nejsem jediný hnusák na on i Agrelus je hezký. Sorry, co se dá dělat, no? A prdel pozná středověk. To bylo jako poprvé vidět vagínu, kámo. No, je to velký, no, je to velký, on. Tyhle, ale právě Action. právě jsem zdvojá, co byl díváky na streamu, jako čere. marketing, vagínu. baby, marketing. Čili, a. Uh, já, já, já nevím, jestli jako ty, já se snažím teďko to nějak, jako věci, které chci říct o tomhle tom nějak sformulovat. Měl jsem si to připravit líp do píči, a jsem chtěl přijít a ještě si aspoň dám make-up ty vole ale mám, ah, píchám to, hej. Každopádně, co chci říct teda je, že opravdu děkuju vám za, doufám, že jako dost lidí, včetně třeba, já nevím, pstruha a dalších jako spekulovali nebo mi psali, že v moment... Ty si týpek, kdybych byl holka s pérem, tak bych tě ojel. Toho si vážím. Dost lidí spekulovalo o tom, že v moment, kdy tadyhle stopuje půjde dolů, tak moje sledovanost klesne, OK? A moje sledovanost klesne, lidi se na mě nebudou dívat, bude to prostě jsem nechodí pěkně kvůli krušný. nebo masce, ale kvůli osobnosti hlasu prejavu a tak dále, kdybys. Mnel i hovno na ksichtu, tak je nám to u ordele, ale masku si nech, protože jsme na ní zvykli. A... Každý, jako co, chci, co chci, říct. Kurva fix vole, já ne, že bych jako byl nějak extra vyklepaný, spíš jenom nacházet ty správné slova. Ale. A jako dost lidí spekuloval o tom, že v moment, kdy se ukážu, tak přijdu o sledovanost. Jo, že prostě. A hele, teď už nebudu sledovat 80 epizod Kingdom Come, Ači protože už zkladí. vím, jak vypadá. Opravdu, čekal jsem z Ziuz Rudičku. Takže to ono. Takže. Ta Já si upřímně myslím, že doby. to tak nebude. Já si myslím, že mojí sledovanost to moc jako nezmění. Maximálně teďko jí to boostne, protože sure teďko hromada lidí bude vyhledávat tadyhle ten moment, okay? Budou to házet na YouTube, bude se o tom tak týden mluvit a pak to a už budou starý stavě. zprávy, klasika, že jo? Ksicht, Tak to prostě na internetu můj chodí, můj takže, můj dví, dví. takže tady ve to je mých pět minut slávy. <laughs> Co se týče a tady toho odhalení. Respekt pro tebe šéfe Agrilov, naše podpora je stále stejná Agrilov. Takže tak no, uh, každopádně... Are you sure about that? Já, já vám řeknu asi tak nějak jako ten příběh, já jako by ještě třeba tak dva roky zpátky bych se fakt nechtěl odhalit, jakože opravdu bych z toho měl skoro až strach, ne úplně možná strach, spíš jenom bych to fakt nechtěl kvůli tomu, že jako neměl jsem takový, jako neměl jsem takový sebevědomí a prostě ty situace, jaký by potom jako nastaly a takhle, který by mohly nastat, nevím no, nevím, jestli by se mi to úplně zamlouvalo, ale teďko upřímně, a prostě potkal jsem už desítky z vás na... Kurva, fix, já budu muset vypnout ty alerty, vole. <laughs> Mám na kci masku, to já většinou nosím. Čekal jsem level čambakit, ale si božsky krásný mu járýský bratře. Děkuju, pane, děkuju. Co chci říct, je to, že právě ještě dva roky zpátky bych jako z toho měl pak docela strach. A bylo by to mimo moji komfortní zónu. Teď už mi to jako je upřímně docela jedno, protože. Potkal jsem desítky z vás na LP Connect, potkal jsem... Mě ani nikdy nenapadlo tvoje jméno někde hledat. Čere, čere. Prostě respektuju soukromí a tvoje tvář mě nezajímala. Kdybych to masku rozerval, tak by to bylo jako působivější. Ty body, bada, ale to jsem měl udělat. V ale čere, víte, svýho, co já udělám? Díky, Hej, že já masku se omlouvám. Nechává. Hele, já se omlouvám. Já vypnu zvuk alertu teďko, jo? Já vypnu si ho i u sebe budou tady na obrazovce, ale nebudou se přehrávat, jo? Protože já tady nechci furt přerušovat, jo? Chci to prostě říct, jo? Chci to prostě říct celý, ať se tady furt nezasekávám do píče. Já si vážím těch donatů, jsem opravdu rád, takže Děkuju moc, děkuju samozřejmě. Jo, děkuju moc. Ale ať to máme nějak kompletní, jo? Ty lidi jsem přišel, aby dali Ansa follow. A ah, spíš ne, spíš ne. Dobré, čere, hele jo, tak ještě jednou, ještě jednou, ok. Ještě jednou, tentokrát bez alertu, zandám to celý hezky z patra, ok. Takže. Nebyli jsme úplně přesně představeni, jo. Hromada z vás mě zná jenom jako Agraela. Spousta z vás už si našla můj obličej nebo moje jméno, kde bydlím a tak podobně, čili aby jsme to měli, aby jsme to měli kompletní. Tak moje jméno je Vojtěch Fischer, a je mi 21, narodil jsem se v 96. bydlím poblíž Liberce a co se týče mýho ksichtu, tak jsou na internetu nějaký fotky z koncertu Slipknot, který, je, který byl v lednu 2016, pak je ještě jedna fotka ze základky, kde mám fakt kurevsky dlouhý vlasy, to vám klidně můžu ukázat, ale to je cringe kokot. A Potom nej nejvíc fotek je z toho LP konu z toho prvního a ten byl 2015, čili to jsou dva a půl roku starý fotky, to bylo v létě. Kde jsem vypadal jako kokot, což vypadám do dneška, to je věc, kterou jsem jako, která se mi nepodařila změnit. Nicméně, to jsou informace, které si můžete normálně dohledat a který spousta kanálů od Pstruha po Ikara po hromadu dalších prostě buď sdíleli, nebo o tom i natočili video, nebo to jako jenom nás stínili a poslali lidi na správný místo a pokud umíte jako vyhledávat s Googlem, tak to není zase tak těžký, protože najít moje jméno není úplně problém a potom už to máte, že jo, máte samozřejmě nějaký ten živnostenský rejstřík, kde samozřejmě musím být vedený, včetně adresy, takže tak. No a co se týče toho ksichtu, dobře, dobře, ještě jednou, ještě jednou, ještě jednou, ještě jednou, když už tady je tolik lidí, ať to máme komplet, čili teďko, teďko mám vajco, jo, takže to nevypadá zase tak dobře, ale Uh. Playlist to jsem já. Jo, hlava je jak svíňa, jo. Hlava je jako svíňa. Ale, jinak jsem velice pěkný áriec, jo. O tom žádná. Nejsem oholený teďko. A mám odstálý uši. Ale oči jsou nejkrásnější část moje. A mám docela pěkně, mám docela jako masitý rty, to říkala Kateřina, jo. Takže tak. Nicméně. Tohle je, ta, je ta část, na kterou hromadeli čekala. Takže tak. Uh, já jsem si říkal, já jsem nad tím uvažoval prostě poslední tak dva roky, jestli jako odhalit se, neodhalit se, protože když už unikly ty fotky a podobně, tak jsem si říkal, ty vole, proč to vůbec, jako, proč to schovávat? Nebo něco takového? Proč to vůbec schovávat dál? Protože jako, stejně už to není kompletně skrytý, tak proč si s tím srát? Ale jako měl jsem z toho docela strach, protože jakoby na začátku, když jsem začal natáčet, tak jsem nad tím moc nepřemýšlel, ale potom, když jakoby už jsem měl prostě více jak třeba 150 tisíc lidí na YouTube, tak to je to je velký číslo, to už prostě vás si lidi můžou potkat na ulici, to už prostě je pár lidí, který můžete potkat a může to mít nějaký dopad na váš osobní život. A já jsem vždycky chtěl mít jako svůj osobní život s tím stranou, jo. A tady si natáčet svoje věci a hej Ale když už teďko prostě všichni na to, na, na, všichni, když už prostě teďko na to bylo natočeno dost videí, jak jsem si říkal, a píchám to vole. Radši si to odhalení udělám sám vole a nandám si views hezky pro sebe. Takže nejsem Martin Rota, to je největší zklamání. Uh, nemám vlasy teďko, možná jsem měl, kurva, já měl, to, já měl to, odhalení udělat, když jsem ještě měl ty vlasy, do píči, co už no. Nicméně, uh, z mojí strany, proč vypadáš jak Aaron Paul, jo, jo, Aaron Paul, no, to je, hej, to není zase tak zlý, to není špatný, a uh, z mojí strany se nebude nic měnit, to je jenom abyste, chci abyste tohle to věděli, z mojí strany se nic nebude měnit, videa budou pořád bez toho, bez webky, kdyby náhodou jsem začal točit videa s webkou, tak s největší pravděpodobností budou normálně dál s maskou. Na streamech budu taky normálně s maskou, protože už je to prostě součást mýho vzhledu tady, je to už prostě image, kterou zná většina lidí, mně se to líbí, Abyste tady nemuseli čumět na můj chci, klidně bych s ním streamoval, přímě už mi to je jedno, že jo, logicky teďko. <laughs> A, ale... A teďko se na ní nemusím starat o to, abych byl účesaný na stream, takže to je docela plus, ale... Ta maska, já jsem si na ní zvyknul, ze začátku to bylo docela omezující, teď už je to jo, celkem v klidu, teď už jako je to docela dost na pohodu. Tady to už je taková správně roztahaná. A... Takže tak, z mojí strany se nebude nic měnit a z vaší strany za prvý bych vám chtěl fakt hodně poděkovat za vaši podporu tě, za celou dobu, co streamu a celou dobu, co natáčím. Chtěl bych poděkovat všem z vás, který m, nikdy nešířili moje fotky, nikdy Zde se nějak extrání, ne že nezajímali, klidně, se může, klidně jste se mohli zajímat, ale prostě i hey, pokud jste nikdy nešířili moje fotky nebo nebyli jste vyloženě kreténi, kteří to chtěli zrujnovat, jenom pro ten pocit, že aha, zrujnoval jsem to, kurva, teď komu život aspoň na minutu nestojí za hovno, protože jsem odhalil někoho na internetu. Takže... A pokud jste, pokud, jste, pokud jste nikdy nic takového neudělali, tak jsem opravdu rád a děkuju, že jste to hráli se mnou, tady let tu hru, řekněme. Na odhalení a neodhalení. Vážím si toho. Uh, já jsem nikdy jakoby nechtěl to udělat ve stylu, jak říkám, nejfejka nebo něco takového. Nikdy jsem si nehrál s tím, jako s tím let s tím. Takže bych, hele, jako tady jsou indicie a ty vole, tady let, jako tady si sundám kousek a tady si sundám kousek, udělám na to 80 milionů clickbaitů, otočím ty prachy hezky na těch videích, potom to zakončíme v lucerně kamarádi, kterou vyprodáme Jako to jsem fakt nikdy nechtěl udělat, jo, to takovou opravdu, ne A taky jsem to teď neudělal, páč, prostě jsem to kurva sundal na streamu, to je celý Takže tak <laughs> Nicméně, chci vám o něco poprosit A to je, aby, aby to prostě zůstalo tak nějak stejný, samozřejmě teď už to nikdy nebude stejný, když už jsem sundal tu masku, ale Neotravujte prosím nikoho z mojí rodiny, žádný moji kámoše, ok, jedině ty samozřejmě, který vystupují taky veřejně, Melichara můžete otrávovat, Bauchyče taky, ok, mýho bratra ne, díky. Radovaná, pohoda, je. takže tak, ale neotravujte nikoho z mojí rodiny, ok, nepřidávejte si je na Facebook, nepíšte jim zprávy a tadyhle z toho, to snad to je řekce jasný, řekl bych. A to samý s mým jako soukromým Facebookovým profilem, já si vás tam nepřidám, Mám ho prostě pro svoje kámoše, který znám v osobním životě, okay. Možná jedině, že bych ten Facebook dal, jakože tam dám možnost, že mi můžete followovat a budu tam psát nějaký ty zajímavý statusky a maymays. Proč kurva ne, když už jako to máme za sebou. Proč kurva ne? Takže tak. A... Jako, pokud mě jeli potkáte v kině, jo, protože skoro každý víkend jsem ve, v libereckém kyně, nebo na koncertě, každý měsíc jsem někde na koncertě v Praze prostě pokud někdy potkáte nebuďte, nebuďte ty vole takový ty diváci, který prostě kámo, kámo, kámo není, není to von ty vole ne, ne, nebudeme si s ním pokecat, ne kámo, kámo, ty vole musíme jako, e jako jako ukazovat na něj, aby to jasně viděl a natočit si ho, ale hlavně nejít k němu a pokecat normálně ke mně prostě kurva přijďte řekněte čau já si, s vámi, já si na vás najdu čas, pokud zrovna nebudu někam fakt pospíchat, pokecám s váma, udělám si fotku, není problém. A, ne, a jako do téhle z té chvíle jsem to taky dělal, jo. Jenom, kdyby vás to čistě zajímalo, kdyby, a kdyby vás to zajímalo, tak doteď jsem se fotil se všema z vás, který mě prostě potkali, jo. Na LP konu, na prvním i na druhém jsem se fotil se všema bez masky, protože, jak říkám, jsou to, byli to lidi, kteří prostě přijeli bůh ví kolik kiláků a zaplatili vstupný jenom kvůli tomu, aby prostě viděli mě a aby viděli ostatní, co tam byli youtubery nebo streamery, jo. Takže vždycky jsem se fotil s lidma bez masky, vždycky. Protože, teda dobře, vlastně až na ten rozdíl, že na tom LPKu na tom posledním, tak tam bylo to profesionální focení a tam jsem si na to nasadil masku, protože to byly fotky, které pak šly na web, že jo. Vždycky jsem jako vás věřil, ale bylo mi jasné, že se to dostane ven, ale upřímně mi to bylo uprdele, takže tak. Čili, jestli máte fotku se mnou, pohodička, klidně ji můžete postnout, pokud jste to už neudělali, není problém. A na koncertech, vždycky, když mě někdo prostě zastavil, nebo jsem tam byl s Kordusem, nebo takhle, a ostatní lidi jako přišli, udělal jsem si s ním fotku vždycky bez masky, protože netahám vole tu masku s sebou na koncerty, že jo, nejsem vocas. Zase jako takhle promákaný, to nemám. Takže vždycky jsem se s váma fotil, v kíně, když mě někdo zastavil nebo takhle, pokecal jsem s váma, udělal jsem fotku, nikdy to nebyl problém. Nikdy jsem vás neposlal do píči jenom kvůli tomu, že hele, jako debílku, jo? Ty se mnou chceš fotku, ty vole? Ale já tady jako chci mít nějakou image vole, schovanou, ty debílku. Takže, tolik k tomu. Čili, no, asi tolik, hej? Nevím, co bych víc ještě dodal, jako... Poslední dva roky jsem nad tím uvažoval, nad, tím, ne, nad tímhle s tím, jako jestli to udělám nebo ne. Protože a má to svoje plus, má to svoje minus. Jakoby já jsem si, co já osobně jsem si nejvíc říkal, že jako, jakož to plus, tak konečně budu mít klid. Jo, že jako pohodička, budu si moc klidně třeba streamovat bez masky, když už mě, když mě třeba zrovna bude srát, protože ta maska, vlastně nevidíte přes ní úplně perfektně, že jo, to zorný pole nemáte úplně perfektní a občas si mít na sobě třeba 8 hodin, vlastně je to spocený, ale máte ji občas upnutou a tak podobně, takže je to prostě omezující, ale ty vole, tak hej, to mají, to mají i slipknotáci na pódiu. To tak prostě je. To, proto to, to, ta maska je to ta cena za to, že jo. Hmm. Ale sralo mě, že jo, sralo mě, že jsem nemohl někdy natáčet třeba jako vlogy bez masky, nebo natáčet. Nemohl jsem natáčet třeba uh, unboxingy nebo nějaký další videa. Čili třeba se teďko rozroste můj content, nebo když nadbeme natáčet pozvánku na další drunk stream, tak tam prostě budu moc normálně prostě pracovat se svým ksichtem, že jo? A budu tam moc... Si odevírají se úplně nové možnosti teďko. A to je dobrý, to je dobrá věc. Samozřejmě, možná se objeví nějaký odsaz, že jo? A možná bude mít pstruh třeba pravdu, že jo? Protože, jestli si to pamatuju správně, tak ten regulérně říkal, že jestli já se někdy odhalím, tak mi to zničí kariéru. Kompletně zničí kariéru. Uh, mimochodem pstruh nevydal už dva měsíce video, takže je trošku mrtvý kanál. To je trapný, to je trapný. No nic no, takže každopádně co bych teda uvítal by bylo, kdybyste hej, nepřidávejte si mě na Facebooku, nespamujte mě, já si vás tam stejně nepřidám na ty soukromí. Na ty soukromé platformy a když mě někde potkáte, klidně přijďte na pokec, ale hlavně, hlavně do píči, <laughs> hlavně do píči, nebuďte takový ty fanoušci, co prostě ty vole ukazujou vole na dálku prstem a žvou tam na celý obchodák, ale nepřijdou za váma a normálně slušně se nepobaví. jo. Takže hej no, asi tolik k tomu, děkuju moc dámy a páni, děkuju za pozornost, hej. A... Jsem rád, jo? Jsem rád, že je vás tady tolik. Jsem rád, že prostě vlastně i, i, i přes to, že jsem neukázal svůj jo? Tak hromada, hromada z vás tady si sledovala. Je, ne, je neskutečný, jako to, je neskutečný, kam, jako, kam vlastně jsme to dotáhli. Jsem pišnej na vás. Jsem pišnej na sebe. Ne, že ne. Jako, lhal bych, kdybych řekl, že nejsem, protože do píče. Ty vole. Moje 60 kilový vyhublý já schovaný za maskou, ty vole, když odcházelo ze školy, tak jsem si jako neříkal, že za tři roky bude odhalovačka ty vole a budu prostě tady mít nejvíc sabů momentálně na český scéně a všechno dole Šílený, opravdu šílený, takže děkuju, děkuju dámy a pánové, hej. A sorry, že to tady nebylo nějaký velký divadý úkost tady s tím, ale jak říkáme, jo, chtěl jsem to mít za sebou, chtěl jsem si to udělat sám, to od, tu odhalovačku, takže to vše. Jestli na to teď budou nějaký reakce nebo něco, pohodička. Já jsem řekl svoje a budu samozřejmě rád, když budete dál sledovat. Jinak z mojí strany se to nic moc měnit nebude, masku normálně budu mít, ale třeba když půjdeme už někde po půlnoci na loko a už budu prostě trošku unavený nebo budu chtít vole vyvětrat ksicht, to je tak tak to sundám, ok, tak to sundám. Aspoň mám tady tu jako to, tady listu svobodu teďko. Takže díky dáme, pánové. Díky moc, hej. No a dneska jdeme na Dark Souls 2, protože... Proč kurva ne, že jo? Proč kurva ne? Já jsem dneska, dneska jsme měli dávat tu GTA 4, hej, čere. Dneska jsme měli dávat GTA 4. Ty fotky, Jo, ale, ale dobře, tak jo, tak jo, můžem se, můžem se mrknout na nějaký fotky, proč ne, že jo? Vypadáš jak John Cryer? Kde je kurva John Cryer? Já, moment, já dám pryč. Teda zapnu zvuky, za prvý. Přišteme všechny donaty. Máme 1666 subs. Wow, to je, to je satanský. To je satanský. Náhodou ta pleška ti sluší grlov. Tak jo, čere, díky za všechny ty brutální donaty, jo, jako. Já jsem to nesundal, jsem si tady masku kvůli tomu, abych tady rychle zarobil nějaký ten cash, protože potřebuju zaplatit daně, páče březen. To, to fakt ne. Ale díky, díky moc za to,